Dobrý den, Táňo. Dobrý den. Moc vás zdravím. Táňo, vy jste sama zdolala jednu z nejdelších turistických tras světa, a to 4265 kilometrů dlouhou pacifickou hřebenovku, vedoucí od Mexika až po Kanadu. Mě by zajímalo, co vás k takovému výletu vedlo. Jaká byla ta počáteční motivace, proč to vůbec podstoupit? V mém případě to bylo úplně jednoduché. Mám prostě ráda hory a turistiku obecně, úplně takovou tu obyčejnou s pohorama a v turistických kalhotech, prostě žádné zářivé trička, běhání po kopcích se super drahým oblečením a chtěla jsem si vyzkoušet dlouhou trasu, no a 6 měsíců mě přišlo jako dost dlouhá trasa a 4 000 kilometrů tomu asi odpovídá, takže prostě zcela prozaický důvod a motivace. Jasně. Já se zeptám, co je teda vůbec potřeba splňovat, abyste mohla takovou cestu zrealizovat, jak je to třeba s vízama nebo s nějakým povolením, jak dlouho se na to čeká, jak se to dlouho vyřizuje. To je moc dobrá otázka. Klasická ESTA nestačí, je potřeba mít vízum na 6 měsíců. O to je potřeba si zažádat přímo na americké ambasádě, a to osobní schůzkou. Takže já jsem vyplňala nějaký formulář a šla jsem na osobní schůzku, která se jeví jako formalita. Stačí, když ukážete permit, řeknete, že jdete na PCT, tedy na pacifickou hřebenovku, že máte dostatečný obnos peněz a vlastně takové obligátní otázky a dostanete razítko. No a co se týče toho permitu, který jsem zmiňovala, tak to je vlastně povolení, o které žádáte přes organizaci PCT, PCTA organizace, a ta organizace vám vystaví povolení pro vstup do všech národních parků zároveň i všech národních lesů, kterých je jako skoro ke 30, takže je fajn, když si o to nemusíte žádat v každém případě zvlášť. No a je potřeba si na to vyčkat frontu, ta fronta se čeká 2x v roce. Vystojíte si virtuální frontu, kde dostanete přidělen, anebo si vyberete z volných termínů ten, který ještě volný. A ty termíny jsou volné od začátku března do konce května. V těchto dnech se vychází na pacifickou hřebenovku a každý den vychází 50 hikerů, takže to nějakých 4,5 tisíce lidí v průběhu toho jednoho roku. A byste to plánovala nějak delší dobu, že tohle podniknete, nebo to bylo nějaké rychlé spontánní rozhodnutí? No, já jsem docela střelec tady v těchto věcech, nejsem moc plánovací typ, samozřejmě mnohokrát se to nevyplatí, ale mě takový život prostě vychází a baví, takže já jsem byla na nějaké přednášce v Ostravě, v takovém klubu, kde se konají různé přednášky na různá témata, samozřejmě věděla jsem, že tahle cesta existuje, někde vzadu to jako bylo, ale to by bylo super si to jako někdy zajít, ale vlastně jsem o tom ani do té přednášky neuvažovala nějak cíleně, spíš to bylo jen takové jako přání, které lítalo občas vzduchem kolem mě. No a po té přednášce jsem jela domů, já to mám z Ostravy asi 30 minut autem a v tom autě jsem se rozhodla, že pokud bude manžel v pohodě, tak jako proč ne teď, no, tak měla jsem na to akorát věk, byla jsem osoba samostatně výdělečně činná, měla jsem na účtě dost peněz, mám manžela, který ví, co si vzal, takže očekával, že se tohle to někdy může stát a dcery byly jako už velké, takže co se týče toho vstupu. Takže já jsem se rozhodla, to bylo jako půlhodinová záležitost a pak jsem musela rychle dokončovat různé věci, pracovní projekty, výuku ve škole a podobně, takže jsem měla zhruba týden na to naplánování a vlastně kdybych neudělala jedno hloupé rozhodnutí, tak to stačilo. Tak to je hezký. A takže rodina vás podporovala, neměli nějaké obavy, až by vám to naopak rozmlouvali nebo tak? Obavy měli a nerozmlouvali mi to. Samozřejmě nechali mě splnit si můj sen a manžel to nikdy neměl ve zvyku mě zakazovat nebo přikazovat, nebo nikdy jsme si nedávali takové mantinely, každý si dělá, co chce a co ho baví. A samozřejmě on byl nadšený asi jako nejvíc z toho všeho kolem od začátku, takže mi fandil od první minuty. Tak to je hezký. A co je teda potřeba si na takovou cestu zabalit? Co byste doporučila lidem, co se tam třeba chystají, co je úplně nezbytné a naopak, co byste třeba teďka už nechala doma? Co vám přišlo, že máte třeba navíc? Tak nezbytné. Mít po jednom kusu nějakého oblečení do horka i do chladna.
Udělala jsem chybu, protože jsem si samozřejmě koupila novou Gore-Texovou bundu a novou péřovku a podobně. To jako byl velký omyl, tam to prostě zničíte úplně jako za chviličku. Takže ano, mít kraťasy a tílko a naopak mít péřovku, alespoň tenčí jarní a mít nějaké nepromokavé oblečení. Spoustu věcí se dá nakoupit přímo v Americe, k tomu jsou tam velmi dobře vybavené obchody. Já jsem si tam koupila košily, turistickou košily, které se u nás moc jako nedají sehnat, anebo jsou příliš jako vypasované, spíš se hodí do práce. Tam jsem si koupila opravdu turistickou košili, úplně se mi tam zničila, mi to hrozně líto, ale ta byla bezvadná. I na letní horké dny, ale naopak, i když bylo chladno. Ať nemáte spálené ruce, anebo ať nějaký lehký větřík vás ochrání. Takže ta turistická košile byla pro mě asi největší bomba. Pak samozřejmě klobouk. No a doporučuji mít powerbanku, to asi každého napadne. Samozřejmě mobil, stáhnutou aplikaci GodHawk v mobilu, která vás provází celou cestou a umožňuje i četovat mezi hikery. Určitě je vhodné mít nějaké žabky nebo něco, ať se můžete přezout v kempech, v hotelech a podobně. No a doporučuji neudělat takovou hloupost, jako jsem udělala já, a nešetřit na lokalizátoru. Je to sice takový jako vyšší finanční obnos, který je potřeba na začátku zaplatit, ale určitě se vyplatí. A jak to teda vypadalo po příletu do Ameriky? Jaký byl vlastně ten start? Vy jste měla mít původně nějaké počáteční průvodce, jestli se nepletu, ale kvůli koronavirové krizi tomu tak nakonec nebylo, že? Tak jak to Ano. probíhalo? Tak mimo to, že jsem prošla třemi výslechy v LA na letišti, což jako vlastně v té Americe budu jako půl roku dělat, a co mě to jako napadlo. Tak můj termín, který byl 14. března, a nešlo získat pozdější. Nejvhodnější termín je někdy na konci dubna to vyjít na PCT. Mně se to naštěstí nepodařilo, protože já jsem přiletěla do Ameriky a počítala jsem s tím, že 3 dny strávím u takzvaných Trail Angelů v San Diegu, kteří se starají o ty hikery, vysvětlí vám, jak se máte chovat na cestě, pomůžou vám zabalit, doplnit různé věci, poslat balíky a podobně. Takže já jsem měla naplánovanou, že poletím 3 dny dopředu. Naštěstí se mi nepodařilo přebukovat letenka, když jsem zjistila, že nebudou fungovat v tom koronavirovém roce, protože já jsem přiletěla, myslím si, že druhý den nebo možná následující se zavřely hranice kvůli koronaviru. Takže já jsem vlastně měla jako velké štěstí, že se mi nepodařil ten krok přebukovat letenku. A vlastně jsem strávila ty 3 dny v hostelu a snažila jsem se s tím jako porvat sama. Já jsem si žádné balíky neposílala, šlo to docela jako dobře i bez nich, i když na začátku možná tak 3 týdny, měsíc, než jsem si zvykla, byl velký adrenalin s tím, jestli v té koroně budou otevřené obchody a jestli si budu mít kde dobít a vlastně veškeré příslušenství, které jsem potřebovala, především mobil. Já jsem měla i foťák sebou, takže samozřejmě baterie do foťáku a podobně. Takže jako vlastně easy, no. Přiletěla jsem do San Diega, ubytovala jsem se v nějakém hotelu nebo hostelu spíš, doplnila jsem si docházkou potraviny, koupila jsem si nějaké outdoorové oblečení, které mi ještě chybělo. No a bohužel teda Uberem za větší peníze jsem se nechala potom ten den 14. března dopravit k monumentu na hranicích s Mexikem, kde začíná PCT a tam už začne ta euforie, obrovský adrenalin na začátku a velké štěstí, protože pokud máte rádi hory nebo máte ráda hory, tak pokud tam můžete trávit půl roku, je to prostě krásný pocit, půlroční, To je intenzivní. krásné. Já se zeptám, kolik jste tak nachodila za den kilometrů? A jak to bylo třeba se spaním, jestli jste spávala v nějakých kempech tam? Začala jsem něco přes 20 až 30 kilometrů, protože ta zátěž byla zpočátku velká a já nejsem zvyklá nosit 20-kilový bágl na zádech. Takže samozřejmě tam byly nějaké únavové zranění a podobně a musela jsem si pomáhat nějakým zastavovačem bolesti, řekněme růžovým občas.
Chtěla jsem kvůli kloubům začít pomaleji, ale když jdete celý den a prostě vás to baví, tak je to velmi těžké. Takže občas jsem to úplně neodhadla, prostě jsem si způsobila různé otoky a podobně. Ale toho jsem se rychle zbavila, jakmile jsem se uklidnila s tím, že nemusím nosit tolik jídla, protože prostě vždycky je nějaký obchod zhruba co 5, 6 dnů otevřený. Tak ten bagel dostal váhu někde pod 20 kilo a to už bylo takové jako lepší. Už se mi chodilo daleko lépe, takže začala jsem 20 až 30 a skončila jsem 50, něco přes. Člověk se vychodí Jasně. a jako proč někde sedět, když můžu jít, takže... 50 kilometrů, to je docela dost teda, no? To si vůbec nedovedu představit. Kdybyste tam byla, tak by to bylo na snadě. To si neumíte Ježiju. představit, protože jste to neabsolvovala, ale kdybyste to Jasně. absolvovala, tak by vám to pak přišlo jako v pohodě, úplně normální. Co třeba divoká zvířata? Potkávala jste tam nějaká, případně jak jste se proti ním chránila? Tak divoká zvířata jsem samozřejmě potkávala. Nevím, jak je to v letech, kdy ti hajkeři tam prostě jsou a je jich víc. Nás bylo strašně málo. Už od samého začátku nás bylo malinko, takže já jsem potkávala všeho všudy asi 10 thru-hikerů, tak nějak jako na přeskáčku. A pak už nic. Tak ta zvířata se objevovala patrně, je to domněnka, ale patrně se objevovala jako ve větším množství, takže já jsem měla to štěstí potkat medvědy, samozřejmě vidět kojoty, nádherné laně, ty mi dělaly společnost a ty se milovala, protože to byl takový jako tichý kamarád, který šel na té cestě s vámi a vůbec se vás nebál, nechal se vyfotit a To je byla to moc krásný. krásná setkání. Já jsem se ve dne nebala ani těch medvědů, oni využívají stezku pro přesuny, protože ten les kolem není úplně pohodlný pro chůzi ani pro medvěda, takže využívali tu stezku. Pár jsem jich na stezce viděla, potkala, jednoho jsem zvládla natočit a měla jsem z toho velkou radost, vždycky jsem z toho celý den žila. Samozřejmě večer už to bylo horší. Já jsem spávala někde většinou sama, zhruba 70% času jsem spávala někde v horách sama. Tak tam už jsem se jako bála, ale já jsem většinou byla tak unavená, že jsem se bála asi 3 sekundy, než jsem usla, a pak jsem usla a Jo, prostě jo, ráno jsem se jo. probudila celá. Nicméně někdy na začátku Washingtonu, když se přes můj stan hádali dva kojoti, a to je jako hrůzostrašný zvuk, to fakt je jako hrozné. Já jsem si říkala, jestli se hádají, kdo mě jako dřív sežere, nebo jestli mi ten bear canister s tím jídlem jako ukradou, nebo co jako si říkají, co řeší. Tak mě napadlo, byl tam velmi slabý signál a napadlo mě stáhnout si střílecí hru. A zlobila jsem se na sebe, že mě to nenapadlo jako dříve, protože ty noci by byly samozřejmě lepší. Takže já jsem si stáhla nějakou střílečku, stahovala jsem to asi 15 minut, než to jako prošlo. A pak jsem pustila zvuk samopalu a oni se jako postupně, ne úplně rychle, ale tak nějak postupně se vzdálili a já jsem mohla v klidu usnout. No. Takže střílečka mi pomohla. Předtím jsem 4 měsíce nebo 5 měsíců neměla nic a nic se mi nestalo, nikdo mě nenapadl. A ve Washingtonu, kde jsem se hodně bála jít sama, protože tam už jsou grizzlyové a to je samozřejmě média hodně velký. Jestli jste viděla pelíšky Táto zabruč, tak to je jako hodně vysoký medvěd a nechtěla bych ho určitě potkat. Tak tam naštěstí bylo tolik turistů denních a sekčních hikerů, že jsem ty obavy jako vlastně neměla. No. Rozdělala jsem si stán, usla jsem a bylo to v pohodě. Byla jsem tam v období, kdy byl nádherný podzim nebo konec léta a těch lidí tam bylo fakt hodně, takže to bylo fajn, Jasně. to bylo v pohodě. Teda. Ale za ty medvědy to teda jste opravdu odvážná, no. To úplně nevím, co bych dělala ve vaší kůži. Já se ještě zeptám, jak to bylo s jídlem, co jste tedy jedla nejčastěji? Vy jste vždycky narazila na nějaký obchůdek, třeba po několika dnech jste říkala, tak jaké zásoby jste si nakoupila většinou? Tak to, co bylo přístupné v těch obchodech, které byly někde vysoko v horách, tak jsem byla samozřejmě závislá na jejich nabídce, která nebyla vždycky pro mě přívětivá. Kromě Nutelly a Snickersek jsem se přejedla úplně všeho a ovesné vločky, které jsem snídala poctivě, především v Sierra Nevadě, ať mám nějaký přísun jako dobrých potravin, tak ty jsem nemohla vidět asi 4 měsíce.
Těch jsem se opravdu přejedla. Takže většinou to vypadalo tak, že na snídani byly nějaké ovesné vločky, já jsem si tam házela kousky čokolády, sušené ovoce, sušené mléko, pokud bylo v nabídce, což bylo velmi málo. Nalévala jsem si tam nějaký tuk, většinou to byl olej, který jsem si jako rozlila do takových ziblocků a nadělala jsem si ty snídaně na následující dny. A pak jsem měla spoustu snacků, samozřejmě jste omezení prostorem batohu, respektive ber kanistru, do kterého musíte dávat jídlo, když se pohybujete v Sierra Nevadě, je to povinnost. Takže já jsem měla maximálně dva snacky, možná tři na den, což je velmi málo. Ten snack byl většinou Snickers tyčinka. Prostě hikera jste poznali tak, že vletěl do obchodu a díval se na to, co je nejmenší a má nejvíc kalorií. Takže úplný opak toho, co většinou vídáte tady jako v Čechách v obchodě, kdy se díváme na nějaké malé množství kalorií. Já to teda nedělám, jo. Kalorie neřeším, Jasný. ale tam jsem řešila, ale ať jich je hodně. Takže Snickersky Nutella, pokud byla, tak to byla moje největší výhra. Jo. To jsem milovala, to jsem většinou obědvala. Na tortilu jsem si namazala prostě Nutellu a to jsem snědla někde v lese se špinavýma rukama, byla jsem hrozně šťastná. A večer jsem si dělala takzvané teplé večeře. Nemůžu tomu říct, vařila jsem si, ale můžu vlastně, proč ne? Takže většinou jsem si udělala nějaké instantní brambory. Hrozně jsem se na ně těšila. A do toho jsem nasypala třeba jako tuňáka. No. A to Jo, jsem jo. prostě snědla a byla jsem pyšná na to, jaký mám jako dobrou teplou večeři. Tak Takže jste si naučíte se tam. poradil. Ano, tak jako každý, kdo tam je. Naučila jsem se vlastně jíst věci, které doma jako normálně nejím. Vlastně mi ani nechutnají. Kupovala jsem si proteinové tyčinky, které já nemám moc ráda, chuťově. A navíc ten výběr byl fakt děsný. Američané všechno přeslazují. Ta chuť není pro mě úplně dobrá. Ale já jsem věděla, že se zapřením to musím sníst, protože mě to prostě pomůže a dodá mi to energii. No tak jsem zatěla zuby a snědla jsem proteinovou tyčinku, i když mi nechutnala. Prostě tak to tam je a tak to tam dělá každý. Jasně. Takže byste měla s sebou i vařič, jo? Chápu to správně. Ano, chápete. A možná jste mě teď jako navedla na dobrou věc. Měla jsem vařič a spousta hikerů vařič nemá. A vlastně ty instantní brambory, které já jsem si alespoň ohřála a minimálně jsem si do nich něco nasypala, třeba toho tuňáka, tak mnoho hikerů má jenom takové pudýlko zavírací, do kterého nalije jako studenou vodu a do té studené vody nasype ty instantní brambory, protřepe to, nechá to 5 minut odstát a pak to sní a to třeba jí 6 měsíců. Takže mě to za ten vářič na zádech stálo. Byl lehký, koupila jsem si ultra lehký a stalo to fakt Jo, za to. tak to úplně Samozřejmě, chápu. že úplně nejlepší je jíst takové dehydrované jídlo, horolezecké dehydrované jídlo. To je úplně nejlepší. Nicméně v Americe to vyjde třeba to jedno jídlo na 300 korun a když to máte jíst 6 měsíců, tak to určitě není úplně nejvhodnější ekonomická varianta. Toho všeho navíc není všude k dostání, takže potom byli ti hajkeři odkazáni na to, že si posílali balíky dopředu na pošty, tam si je vyzvedávali a dávali to do batohu. A měli to vlastně jako připraveno, no, dá se říct. Jasně. Táňo, vybavujete si nějaký úplně nejhorší zážitek, kdy vám třeba bylo i do pláče, že jste třeba přemýšlela, že byste to vzdala? Zažila jste něco takového na své cestě, nebo se nic takového vůbec neobjevilo? Stalo se to dvakrát, kdy mi bylo do pláče, ale ani jednou jsem neuvažovala, že bych to vzdala. Nikdy. Byly to prostě dva. Jednou úraz. Zpočátku to vypadalo jako ošklivě, nakonec se ukázalo, že stačilo 5 dnů docházet do nemocnice a šlo to dál. A jednou asi po týdnu nebo 10 dnech jsem se ztratila ve sněhové bouři a sjela jsem srázem. Tam se mi to podařilo zastavit nějak v polovině toho kopce a pak se adrenalinem, kombinací adrenalinu zůstavší tyčky jedné hole turistické a urputnosti se mi podařilo se z toho dostat. No. Ale tam to bylo jako blbé. No. A tam mi právě chyběl ten lokalizátor, který mi mohl asi zachránit život, protože stačilo
Stačilo jako jet o metr vedle, než jsem jela, kde stál ten strom, o který já jsem se vlastně zastavila. Tak stačilo být metr Jasně. dál a už bych se nezastavila, už bych si jela tím srázem úplně dolů a to bylo hodně hluboké. Tak to jste měla obrovské štěstí. A naopak teda nějaký nejhezčí zážitek, na který nejradši vzpomínáte? No, to je hodně těžká otázka. Já vím, že nejhezčí je asi jenom jeden, ale mě to jako splývá, celá ta cesta. Můj životní zážitek, nepočítám-li narození dětí, tak úplně ten nejvíc životní zážitek, každý den, i když jsem se trápila, tak byl krásný. Samozřejmě potkat lidi, vidět medvěda, který je 10 metrů 15 od vás. Severní Kalifornie mě nadchla svou přírodou úplně totálně. Tam jsem měla slzy v očích každý den. Každý den jsem sípala do kopce a každý den jsem věděla, že až tam nahoru vylezu, tak to bude nádhera a každý den to byla nádhera. Tak telefonáty s rodinou, noví kamarádi, česká vlajka v lese, která na mě čekala, protože jeden Trail Angel si mě tak zamiloval, že pro mě prostě udělal místečko v lese, kde nanosil jídlo a pozvali jsme všechny hikery okolo. Byli to teda čtyři hikery, ale hikeři normálně jich je tam třeba 50 v normálních letech. A poseděli jsme a pod českou vlajkou jsme se najedli. Tak jako těch zážitků je fakt strašně moc a neumím vybrat jeden. To je Promiňte. krásný, to úplně chápu. Táňo, na pacifickou hřebenovku ročně vyrazí okolo 3 000 lidí, ale do cíle se údajně dostane jenom kolem 180 z nich. Mě by zajímalo, proč si myslíte, že se to podařilo vám a co vás celou cestu tak nějak motivovalo, abyste se dostala až do cíle? Tak na tuhle otázku většinou jednoduchá odpověď. Určitě je to moje ego. To každopádně. A v tom dobrém slova smyslu, to myslím. To mě drželo na nohách. To mi pomohlo vykopat se ráno ze spacáku, i když se mi nechtělo. To mi pomohlo dojít i za tmy posledních 10 kilometrů, i když jsem věděla, že už nemůžu ten den. Ale neměla jsem prostě kde přespat, protože jsem se třeba pohybovala ve srázu a podobně, takže jsem musela dojít na místo, kde ten stan rozdělat šel. To mi pomohlo nezabývat se tolik tím úrazem, ale prostě přemýšlet nad tím, kolik mám peněz na účtě, jak to udělám, kdy vyrazím, jak půjdu s jednou holí, jak si budu stavět stan jednou rukou a podobně. A určitě podpora přátel rodiny, nesmírná podpora, velká a jejich jako pýcha a na mě, to mě určitě drželo nad vodou, takže jak říkám, já jsem ani na chvíli neměla jako myšlenky na to, že bych to vzdala. Ten úraz nebyl tak fatální, samozřejmě prvních 10 minut vypadalo úplně jinak, protože kolem vás je krev, vy vlastně ani nevíte, co se stalo a potřebujete se někde vyšplhat 50 metrů srázem, takže jo, tak možná prvních 10 minut, než jsem se zpamatovala, tak jsem si říkala, hlavně ať ta ruka není zlomená, ať můžu pokračovat, to si pamatuju, tahle slova, to je jediné, co si vlastně pamatuju, jo. Ale ano, potom, když jsem se vyšplhala nahoru, sebrala jsem všechny věci, které jsem ztratila po cestě, když jsem jako letěla, klouzala po tom ledu, tak tam to na mě dopadlo, tam nahoře se mi chtělo zvracet, takže buď otřes mozku nebo stres, jedno z toho to bylo, ani nevím co. A když jsem šla ke kempovišti, tak jsem brečela. Opravdu jako hodně, protože jsem si uvědomila, že se mohlo stát cokoliv a že jsem doma nechala dvě holky 16 a 18 let a že to není úplně jako matka roku, která tohle to udělá, ještě si tam zůstane. Takže ano, tam to na mě dopadlo, ale nebylo to pojedeš domů. Bylo to, vzpamatuj se, musíš dojít, otřít si něčím tu ruku a ráno pozorovat, co s tím je a buď nemocnice, nebo to prostě dojít, jo. Takže takhle to asi bylo. Tak to mám radost, že to nakonec všechno dobře dopadlo a zvládla jste to až do konce. A nějaké další takové podobné dobrodružné cesty ještě plánujete do budoucna? No, plánuju, ale nevím kdy, protože samozřejmě uvolnit se na půl roku z práce,
odejít od rodiny znovu, od přátel, to není úplně jednoduché. Když jsem přijela, tak jsem byla jako přesvědčena max 3 roky a jdu na další. Tak samozřejmě to je úplně jinak, že svět se změnil kolem mě. Nicméně letos moje maminka slaví 70. narozeniny a jejím snem bylo jít Santiago de Compostela. Takže já s ní vyrazím na 3 týdny a ano, není to horská túra na 6 měsíců, jsou to 3 týdny skrz krásné vesničky Španělská a Portugalská. Ale nevidím důvod, proč by mě to nemělo naplnit. Navíc je to čas strávený s maminkou, které to určitě za celý život dlužím. Tak tohle. A pak takové kratší věci, které se mnou chodí i můj manžel a já jsem mu za to moc vděčná. A to je třeba Švédská královská cesta, která je zhruba 400 nebo 600 kilometrů. Teď lžu, nevím přesně, ale zhruba tady v téhleté kilometráži se pohybuje a chodíme třeba týdenní pochody. Dingle Way v Irsku je poslední trasa, kterou jsme šli 150 nebo 200 kilometrů skrz takový irský poloostrov. Mému manželovi to vyhovovalo, protože převýšení 2 metry, jdete kolem moře, tak je to fajn. A já jsem ráda, že občas jde i se mnou a sdílíme spolu takovou krásnou turistiku. To je jako super. Je dlouhodobá turistika na horách nebo někde kolem moře třeba i. To je super. Tak jo, Táňo, tak já vám přeju, ať se vám všechny další cestovatelské plány vydaří a moc krát vám děkuju za dnešní rozhovor. Mějte se hezky. Já vám také děkuji za pozvání a přeji hezký den.